Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení hosté, zahajuji veřejné slyšení petice číslo 47 za ukončení pronásledování praktikujících Falun Gongů páchaného čínským režimem. Vítám všechny pozvané hosty na veřejném slyšení petici. Tuto petici výbor obdržel od zahraničního výboru 12. listopadu loňského roku. Má 51 214 podpisů. Zpravodajem byl stanoven pan poslanec Bernard Kanoda, který se ujme zpravodajské zprávy. Za petenty jsou zde přítomní zástupci petentů v čele s paní Veronikou Sutnovou. K tomu projednání byli také přizváni zástupci ministerstva zdravotnictví, zahraničních věcí i jejich spravedlnosti, které vítám. Přítomen je pan náměstek ministra zdravotnictví Václav Páteník, dobrý den, a pan magistr Martin Pol, vedoucí oddělení právních agent. Dobrý den. Za ministerstvo zahraničních věcí je tady pan náměstek, pan magistr Eduard Policius. Dobrý den. A paní magistra Novrovská z odboru lidských práv a transformační politiky. Dobrý den. Za ministerstvo spravedlnosti je zde pan ředitel a magistr Michal Praněk. Dobrý den, ze sekce koordinace tvorby právních předpisů a prevence korupce. Nyní vám sdělím pravidla pro toto veřejné slyšení, aby nedošlo k nějakému nedorozumění a aby došlo k dodržení času, který je na slyšení vyhrazen. Po mém úvodním slově bude mít vyhrazen čas pan zpravodaj, pan poslanec Jarko Kanoda, který nás seznámí s peticí a se svými argumenty k ní v rozsahu 10 minut. Následně vyzvu zástupce petentů, aby nás seznámili s peticí a důvody pro jejich sepsání rozsahu maximálně 10 minut. Následně dostane slovo protistrana, jsou zde zástupci poslaných ministerstev v rozsahu maximálně 3x5 minut, tedy 5 minut na každé ministerstvo. Tím jsou úvodní slova přednesena a bude otevřena rozprava. Tady bych chtěl jenom poznamenat už na úvod, že, jak jsem říkal zástupci petentů, prosím, aby nás seznámili s peticí maximálně 10 minut, občas se nám to protahuje a potom bohužel musíme ukončit z té diskuze, protože čas je přesně dán a následně máme potom další petici. Je potřeba tedy, takže rozprava, diskuze bude následně po těch úvodních slovech bude 30 minut, do 30 minut, kde máte možnost dotazovat krátký vyjádřit s tím, že nejprve vyslyšení našeho výboru a poté z příspěvky se mohou vyjádřit ostatní a to přihlášení z místa. Já vás vyzvu a přijďte k pultíku, tam k tomu pultíku, zapnete si mikrofon každým pod ním, svítí červeně, následný mikrofon. Prosím, nejprve se prosím představíte jménem, abychom věděli, s kým mluvíme. Příspěvky nebo dotazy prosím stručné, abyste dostal na všechny. 16:15 diskuzi končím, běžku zpravodaje, aby navrhl nějaký závěr dnešního jednání, navrhoval usnesení a tak dále. A poslanci oni následně budou hlasovat, jednání bude ukončeno 16:30. Zde bych tedy chtěl zdůraznit ten čas a ten rozsah té diskuze, aby se skutečně dostal na všechny, protože potom se dostávám do situace, vzhledem k tomu, že máme potom 16:30 další petici, že se dostaneme do časového tlaku. Takže já už budu protahovat, předám tady slovo zpravodaji petičního výboru, aby se udělal své zpravodajské role. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, vážený pane předsedo, místopředsedové, kolegyně a kolegové. Zdravím vás srdečně taky, vážení petenti. Vím, že někteří z vás přijeli až ze zahraničí. Nesmírně si toho vážíme a doufáme, že vaše petice bude projednána důstojným a věcným způsobem. Jak tady teď obsahle uvedl předseda, tak nechceme ukrajovat čas především vám, petentům, abyste měli možnost se vystřídat k mikrofonu, vyjádřit, co máte na srdci, proto budu krátký. Přečtu nejprve samotný text petice. Petice za ukončení pronásledování praktikujících Falun Gongů páchaného čínským režimem. ministerstvům, výborům a tak dále.
Vzhledem k tomu, že v roce 1999 zahájila komunistická strana Číny intenzivní celostátní pronásledování s cílem vymýtit duchovní praxi Falun Gong, které vedlo k věznění stovek tisíc následovníků Falun Gongu, mučení a masovému zabíjení formou násilného odběru orgánů zaživa, nyní, že podepsaní nesouhlasíme s pronásledováním Falun Gongu a žádáme ústavní činitele a státní orgány, aby se zasadili za ochranu životů praktikujících Falun Gongu a jejich lidských práv tím, že budou s čínskou stranou při jednání vždy hovořit i o lidských právech, včetně genocidy praktikujících Falun Gongu. Dále zasadí se o přijetí zákona, který zakáže transplantační turistiku do Číny. Petice obsahuje celkem 51 214 podpisů petentů. Zástupkyní petentů je paní Veronika Sonová, zde přítomná popředí poblíž mikrofonu. Petice byla 1. září 2023 předána zahraničnímu výboru Poslanecké sněmovny. 2. listopadu 2023 zahraniční výbor petici projednal a vydal usnesení číslo 116, kde konstatuje, že se seznámil s peticí a postupuje petici k projednání petičnímu výboru. Petičnímu výboru byla doručena 14. listopadu. Na 28. schůzi petičního výboru byl stanoven zpravodaj. Na 34. schůzi byl domluven dnešní termín projednání petice. Obsah petice je, myslím, vyučující a pochopitelný, týká se útisku ze strany čínského autoritativního režimu. Petice má mezinárodní prvek, v tom je tedy dosti atypická mezi těmi peticemi, které obvykle projednáváme. Proto jsem požádal o přítomnost zástupce Ministerstva zahraničních věcí a jsem velmi rád, že je zde přítomen náměstek ministra a paní Bronská, která je, pokud vím, odbornicí právě na lidskoprávní agendu. Zároveň, protože petice obsahuje látku týkající se transplantací, tak jsou tady zástupci Ministerstva zdravotnictví, náměstek pan Pláteník a další kolega, který, jak jsem se dozvěděl, je právníkem, takže bude mít k tomu co říct na své po právní stránce. A podle mého názoru, vzhledem k tomu, co petice žádá, tak tato materie má co dočinění také s agendou Ministerstva spravedlnosti, protože se zde žádá zákaz transplantační turistiky a kdyby takový zákaz byl do našeho právního řádu zaveden, tak potenciálně by se ta záležitost dotýkala i trestního práva, takže já jsem přesvědčený, že ta látka se týká i Ministerstva spravedlnosti, tak budu se těšit na odborná vyjádření zástupců všech tří ministerstev a pak na dotazy, jak z řad vás poslanců, tak řad petentů i na odborníky z ministerstev. Tak už nebudu zdržovat, jestli to stačí. Děkuji. Tak děkuji panu zpravodajovi a nyní předám slovo zástupcům petentů. Takže jako první vystoupil pan Leoš Strnad, zástupce asociace Falun Gong Česká republika. Prosím, máte slovo. Vážené poslankyně, poslanci, milí hosté, je mi ctí zde vystoupit za sebe a snad i desítky tisíc spoluobčanů. Jejíž postoj je vyjádřen v petici, která dnešní slyšení vyvolala. Za 2 dny to bude přesně 25 let, kdy se začal psát tragický příběh, jehož nechtěnými účastníky se staly desítky milionů praktikujících Falun Gongu a jejich rodin. Našli smysl života v duchovní disciplíně, která jim vrátila zdraví a vnesla do života mravní zásady. Pro mnoho z nich bylo Falun Gong napojením na tisícileté tradice víry v nebesa a osvícení. Doprovázený meditativním cvičením získal Falun Gong rychle na popularitě. Lidé se těšili ze znovu nabitého zdraví a morálního povznesení. Bez internetu a sociálních sítí
jen ústním doporučením. Si učení a cvičení Falun Gongu získalo srdce desítek milionů lidí po celé Číně i mimo ní. Jsou věci, které se nás týkají, ať si to připustíme nebo ne. Jsou lidé pronásledováni čistě pro svou víru, v hodnoty pravdy, soucitu a snášenlivosti, nejde jen o útok na ně samotné, jde o útok na lidstvo jako celek. Necháme-li to bez odezvy a budeme-li předstírat, že tyto zločiny nevidíme, kam se jako společnost posuneme? K lepšímu to určitě nebude. Holokaust židovského národa kdysi šokoval lidstvo a dovedl mravní zkázu na bezprecedentně nízkou úroveň. Když byla odhalena pravda o tom, co se dělo v koncentračních táborech, lidstvo si právem řeklo nikdy více. Ale kolik utrpení a životů mohlo být ušetřeno, kdyby už tehdy světoví vůdci čelili tomuto zlu se stejným odhodláním, jakým se zaštiťují dnes. V Čínské lidové republice probíhá právě v tento moment genocida lidí, kteří se věnují duchovní praxi Falun Gong a kterou zcela cílevědomě provádí tamní komunistický režim. Svědectví jsou děsivá a vyvýšené zlo nepředstavitelné. Evropský parlament, sněmovna reprezentantů Spojených států i Český senát tyto zločiny odsoudili. Stále se ale většina světa rozhoduje stejně, jako jejich předchůdci během druhé světové války. Totiž problém ignorovat. Z holokaustu bychom si ale měli odnést jednu zásadní lekci, totiž nesedět s rukama v klíně a mlčet. Vážení členové výboru, naléhavě vás žádám, abychom nedělali stejnou chybu, jakou udělali politici ve 40. letech. Historie si bude pamatovat ty, kteří měli odvahu promluvit a ve světle nevídaných zločinů, jakým je odebírání orgánů vězněným praktikujícím Falun Gongu, nemlčeli. Rezoluce Evropského parlamentu z letošního ledna explicitně odsuzuje pronásledování Falun Gongu a vyzývá členské státy, aby veřejně odsoudili praxi ilegálního odebírání orgánů vězňům svědomí a využili globálního režimu sankcí v oblasti lidských práv vůči pachatelům tohoto pronásledování. Ve světle výše řečeného žádáme petiční výbor, aby vyjádřil nesouhlas s pronásledováním Falun Gongu a dalších utlačovaných skupin. Odsoudil praxi státem schváleného násilného odebírání orgánů v Čínské lidové republice. Doporučil poslanecké sněmovně, aby vyjádřila nesouhlas s pronásledováním Falun Gongu. Dále pak vyzval vládu České republiky a ministerstvo zdravotnictví, aby do konce letošního roku implementovalo do českého právního prostředí systém povinného hlášení při vycestování za transplantací mimo území České republiky a následné doložení původu orgánu, který byl transplantován v zahraničí, pokud se jedná o rizikovou zemi podezřelou z nezákonného odebírání orgánů. A rovněž vyzval vládu České republiky, aby implementovala do trestního práva České republiky trestní sazbu za přijetí orgánů v rizikové zemi bez řádného a prokazatelného doložení původu. Děkuji vám za vaši laskavou pozornost. Tak, děkuji a jako další vystoupí za trendů pan Milan Krajínek, starší redaktor Epoch Times, retrospektiva pro následování Falun Gongu a přijatá usnesení. Prosím, máte slovo. Tak, prosím. Tak, když tak byli, aby se vás i naši členové petičního výboru poslanci věděli, prosím, tam se klidně zvážíte tlačítko, to praví. Dobrý den, děkuji za představení. Takže dám krátkou retrospektivu událostí. V roce 1992 byla metoda Falun Gong poprvé představená na veřejnosti v severozápadní Číně. V roku 1999 se konala veřejná cvičení a pořádaly se přednášky za tolerance vládnoucího režimu v Číně. Metoda se předávala velice levně a postupně si dalo lidové hnutí. V roce 1998 čínské úřady provedly průzkum, který zjistil přítomnost 70 až 100 milionů příznivců Falun Gongu na území Číny. V té době začal generální tajemník komunistické strany Jiang Zemin hovořit o Falun Gongu jako o hrozbě absolutní moci. 20. července 1999 prosadil celostátní zákaz praktikování Falun Gongu.
Poté státní média spustila celostátní propagandistickou kampaň proti metodě a jejím příznivcům. Ten se mi prohlásil, že proti Falun Gongu do 3 měsíců a spustil násilnou represivní kampaň. Vzorec represí a jejich eskalace vezmu si vyšetřování argentinského soudce Octavia Arce del Madrida, který v roce 2007 až 2009 vyšetřoval obvinění 2 vysokých čínských funkcionářů z pronásledování a mučení příznivců Falun Gongu. A během vyšetřování objevil vzorec, podle kterého represe probíhají. Nejprve příznivec zatčen a odvezen pohovoru na policii, což nezřídka zahrnuje fyzické napady. Poté totiž na propustí a pozorují ho. Pokud pokračuje v praktikování Falun Gongu, následuje další zatčení a pracovní práva do roku 2015 bez soudního procesu. Pokud po propuštění stále pokračuje 3 roky vězení, vězení je na něj viděn psychický a fyzický nápad přes a používání rozličné formy mučení. Pokud se nedaří dotyčné přetrvat, následuje prodloužení trestu. Protože se násilníkům Falun Gongu nedaří převychovat, komunistická strana používá stále tvrdší metody. V roce 2006 se objeví první obvinění čínských vojenských nemocnic ze zneužívání zadržování příznivců Falun Gongu jako nedobrovolných dárců orgánů transplantací. Bývalý kanadský ministr David Togu a právník David Mantas jsou požádáni o nezávislé vyšetřování, které provedou a potvrzují, že více než 20 čínských nemocnic zneužívá příznivce Falun Gongu k orgánům transplantací. Vydávají první vyšetřovací zprávu. Další vyšetřování, které stojí za zmínku, provedl Ethan Gardner, investigativní novinář, který svůj 7 let dlouhý tréninský skromné knize nazvané Jatka vydal nakladatelství CPS v roce 2015. Později jsou tyto 3 muži do svých práce nominováni na Nobelovu cenu míru. Další výzkum se váží hlavní organizace, jako je Verhof, z jedné z nich je tady přítomen. Ještě rád vyšetřování vedou k ustavení soudního tribunálu v Londýně v roce 2018. Přečtu výrok toho tribunálu pod vedením Siraki Fironice, který vyslechl více než 53 posloutil několik tisíc stran vyšetřovacích zpráv. Členové tribunálu jsou si jistí jednohlasně a bez jakýchkoliv pochybností, že v Číně se po časové období praktikuje nucený odběr orgánů od vězňů svědomí, zahrnující velmi mnoho obětí. Tribunál ukazuje na to, že každý, kdo jedná s čínskými představiteli, úřady a vládu, by si měl být vědom toho, že jedná se zločinným režimem. Jak bylo zmíněno, rychle Evropský parlament projednával tuto problematiku v roce 2013, 16, 20 a 24, že Český senát vydal rezoluci v roce 2019 a v roce 2021 probíhalo v Poslanecké sněmovně veřejné slyšení, 69 poslanců hlasovalo na plénu o projednání tohoto bodu. Represe pokračují i v roce 2024 po smrti herce Milana, který ty represe odstartoval, zemřel na mnohonásobné zavádění programu v listopadu 2022 v věku 96 let. Děkuji. Tak děkuji. Děkuji a nyní bych tedy poprosil o vyjádření zástupců ministerstev, takže jako první vystoupil zástupce, jak jsem řekl, to pořadí ministerstva zdravotnictví a ministerstva zdravotnictví a Václav. Prosím, máte slovo. Vážený pane předsedo, dámy a pánové, moc rád bych dnes přizván na projednávání této petice. Za ministerstvo zdravotnictví si říct několik stanovisek, řekněme. My si samozřejmě velmi uvědomujeme tu závažnou situace, která v
v Číně a pochopitelně se ji odráží v zahraniční politice České republiky, kterou jako takovou podporujeme. Za ministerstvo zdravotnictví pochopitelně se věnujeme té zdravotní části. Chci konstatovat, že problematika nelegálních transplantací na území České republiky z našeho hlediska není evidována jako frekventována, jak je to vážný problém, protože naše pravidla, zákony, registry a vůbec regulace této činnosti je poměrně robustní. Orientuje se zejména naším lokálním právem, transplantačním zákonem, ale samozřejmě Česká republika je účastná či signatářem celé řady evropských i mezinárodních úmluv a systémů, že myslím, že český systém v tomto případě je poměrně rezilientní. Co se týče té oblasti transplantačního turismu, řekněme, naše stanovisko je takové, že jsme samozřejmě otevření diskuzi na toto téma. Uvědomujeme si, že jsou země i evropské, které přistoupily k nějaké přísnější regulaci transplantačního turismu. Sledujeme situaci v Izraeli nebo třeba v evropské Itálii, kde skutečně tu oblast zařadili na přesně právní záležitosti. Tomu jsme v případě potřeby otevření na této diskuzi, a myslím si, že přijde příslušná spíše kolegům ze spravedlnosti. Jako ministerstvo zdravotnictví se hlásíme zejména k té odpovědnosti za informovanost, určitou gramotnost, protože pochopitelně, kdo by se dělal nějakého takového procesu, vystavuje sebe zejména velmi eticky pochybnému jednání a samozřejmě i značným zdravotním rizikům, takže o tom jsme připraveni zrazovat. Tolik ve stručnosti tedy za nás, a jsme samozřejmě připraveni v té diskusi seriózně pokračovat. Děkuji. Děkuji a nyní bych požádal zástupce ministerstva zahraničních věcí pana náměstka Eduarda Pulisiuse, aby se vyjádřil. Prosím, máte slovo. Pane předsedo, pane zpravodaj, vážené dámy poslankyně, vážení pánové poslanci, vážení petenti, vážení občané a kolegové, za ministerstvo zahraničních věcí tady mám obecně vyjádření k situaci lidských práv v Číně, velkém, co se týká Falun Gongu. Ministerstvo zahraničních věcí České republiky lidskoprávní situaci v České lidové republice spolu s dalšími zeměmi EU dlouhodobě pozorně monitoruje a aktivně se tím vyjadřuje. Naše pozice ke stavu lidských práv v Číně je jasná, dlouhodobá, konzistentní. Vyjadřujeme hluboké znepokojení nad vývojem stavu lidských práv v Číně a odsuzujeme porušování práv všech etnických a náboženských menšinových skupin. Na porušování lidských práv v Číně Česká republika upozorňuje na mezinárodních fórech nebo v rámci debat Evropské unie i bilaterálně při jednání s čínskými představiteli. Představitelé směrných čínských menšinových skupin, kteří jsou zváni na veřejné debaty do Senátu či Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, mají otevřené dveře i na NZV. Česko zmiňuje Čínu ve všech relevantních vystoupeních na Radě OSN pro lidská práva a stejně tak podporuje zmínky o Číně v relevantních projevech Evropské unie. Například naposledy Česko vystoupilo Číně na 55. zasedání Rady pro lidská práva v březnu tohoto roku. Mimo jiné jsme konstatovali pokračující porušování občanských a politických práv v Číně, naléhali jsme na propuštění všech lidskoprávních obránců a opětovně vyzvali Čínu dodržování závazků vyplývajících z vnitrostátního práva, včetně vlastní ústavy a mezinárodního práva, aby respektovala, chránila a naplňovala práva všech příslušníků náboženských, etnických a jazykových skupin po celé Číně. Také jsme vyzvali k okamžitému a bezpodmínečnému propuštění řady vězněných jmenovitě uvedených osob, včetně například následovníka Falun Gongu pana Bing Guandeho. Co se týče tématu petice Falun Gongu a pronásledování praktikujících v Číně, k vymezení rozsahu pronásledování je podle lidskoprávních expertů zapotřebí velké množství výzkumů, k čemuž ministerstvo zahraničních věcí nemá potřebné kapacity, prostředky ani mandát. Přesto apelujeme ve všech svých výzvách Číně na ochranu práv náboženských menšin. Dále udržujeme kontakty s nevládními organizacemi působícími v oblasti lidských práv, včetně asociací Falun Gongu České republiky. Podle našich informací z teritoria Číny
se aktivně praktikující Falun Gongu na území Lidové republiky již prakticky nenacházejí. Po případě se skrývají, a to slova z rozsáhlého systému sledování občanů a možných konsekvencí. Poslední výrazný symbol vzoru byl zaznamenán v roce 2017. Co se týče tématu údajného odebírání orgánů zaměřeného na čínské menšiny, včetně praktikujících Falun Gongu, Ujgurů, Tibeťanů, muslimů a křesťanů zadržovaných v Číně, upozornili na něj zvláštní procedury OSN již v roce 2021 a před letech 2006 a 2007. Vyzvat Čínu, aby urychleně reagovala na obvinění svobody odběru orgánů a umožnila nezávislé sledování mezinárodními mechanismy pro lidská práva. K tomu doposud nedošlo. Zneužívání praktikujících Falun Gongu v oblasti transplantace orgánů v Číně se odsuzuje nejen v ČR, ale v parlamentních fórech na celém světě. To je přípustná praxe, nicméně doposud nebyla bez ohledu na důkazní materiály oficiálně potvrzena mezinárodními mezinárodními organizacemi, vládními institucemi nebo soudními instancemi, což nikterak nezmiňuje nesmírnou závažnost samotného aktu. A já mohu všechny přítomné ujistit, že Ministerstvo zahraničních věcí pro lidskoprávní vývoj v Čínské lidové republice i nadále sledovat a aktivně se zasazovat po ukončení porušování práv příslušníků všech etnických a náboženských skupin v Čínské lidové republice, včetně praktikujících Falun Gongu. Děkuji vám za pozornost. Děkuji a nyní tedy vyzvu přednesení stanoviska jako posledního zástupce Ministerstva spravedlnosti, pana vrchního ředitele, pana Michala Franka. Prosím, máte slovo. Dobrý den, pane předsedo, dámy a pánové, rovněž já děkuji za přizvání na dnešní jednání a za možnost vyjádřit se k obsahové petice, která se týká společensky velmi důležité problematiky. Z hlediska Ministerstva spravedlnosti asi se vyjádří zejména k tomu, jak to dnes vypadá s tím stavem trestního práva ve vztahu vlastně k nějakým neoprávněným nezákonným transplantacím orgánů a podobně. My vlastně dnes v trestním zákoníku máme několik trestních činů, které se věnují přesně této problematice, paragrafu 164 a dalšími. Regulujeme jednak neoprávněné odebírání tkání orgánů, nedovolené nakládání s tkáněmi orgány, odběry tkání orgánů za úplatu. A pak ještě také regulujeme jako vlastně následující trestný čin obchodování s lidmi právě ve vztahu k nelegálním odběru orgánů. Tady bych jenom sdělil, že vlastně tato trestně právní regulace ve všech těch skutkových podstatách, teď myslím zejména ty skutkové podstaty neoprávněného odebírání, neoprávněného nakládání a ten odběr tkáně za úplatu, tak to jsou skutkové podstaty, které se vlastně vztahují k té pozitivní právní regulaci transplantací. To znamená, jsou to skutkové podstaty, které vycházejí z toho, že existuje nějaká právní úprava transplantací, daná zejména tedy zdravotnickým právem, a pokud někdo postupuje rozporu s touto regulací, tak se tedy dopouští trestného činu za podmínek stanovených v té skutkové podstatě, což jsou skutečně zejména ty nedovolené odběry, nebo případně, ať už se ten člověk opatřuje třeba pro sebe nebo pro jiného, ať už se to platí za takový nedovolený odběr zase třeba pro sebe nebo pro jiného, ať už to nedovolenými orgány a tkáněmi nakládá zase pro sebe nebo pro jiného. Jinými slovy, pokud je to skutečně takovéto jednání se skutečně v rozporu s těmi zdravotnickými předpisy pro transplantace a nakládání s orgány, tak se pouští trestného činu. A jako další vlastně, v té mozaice toho trestně právního postihu, tak je právě potřeba zmínit ještě to ustanovení, které se týká obecně tedy obchodování s lidmi, které ale také rovněž myslí na nelegální transplantace, bude používat tento pojem, a které skutečně vychází z toho, že kdo vlastně přiměje
zjedná najmrzláka své dopravní ukry a tak dále, někoho za určitých podmínek, kdy zejména buď po porušku násilí nebo za použití násilí, případně za zneužití tísně a případně za nějakých dalších okolností, tak mimo jiné takovéto osoby vlastně užije k odběru tkání buňky nebo orgánů z jejího těla, tak to je rovněž trestné vlastně v rámci toho paragrafu, který se týká obchodování s lidmi. Takže máme tady v tomto smyslu takovou trestně právní mozaiku, ten systém je tak nastavený. Tím, že ty skutkové podstaty, ty předešlé, o kterých jsem mluvil, vlastně se opírají o pozitivní regulaci zdravotního práva, pokud dojde k jakékoliv vlastně změně v té transplantační legislativě nebo legislativě týkající se nakládání s tkáněmi, tak vlastně to trestní právo na to automaticky zareaguje, protože tím pádem se změní ty zvláštní předpisy, na které skutkové podstaty vlastně odkazují. Takže pokud by došlo například k nějaké změně ve smyslu, že jsou zavedou nějaké registry, informační povinnosti o tom, že někdo běží někam do zahraničí, aby si nechal udělat transplantaci, tak potom to trestní právo, které v působnosti Ministerstva spravedlnosti, na ně vlastně už zareaguje automaticky díky té formulaci již dnešní těch skutkových podstat. Takže to je asi za mne takto úvodem vše. Děkuji. Děkuji a nyní otevírám prostor k tomuto bodu. Přednostní právo samozřejmě dám poslancům, členům výboru, následně poslancům ostatní. Podívám se, tady si někdo hlásí. Nikoho nevidí na toto téma. Ano, pan poslanec, prosím. Já si dovolím položit otázku zástupcům ministerstev. Jaký je jejich názor na to, zda podle českého právního řádu a ústavního pořádku je možné přijetí zákona, který zakáže transplantační turistiku do Číny, jak žádá petice. Jestli byste na to mohli za všechna 3 ministerstva krátce a jasně odpovědět, jestli je to možné podle vašeho názoru po právní stránce, nebo to naopak není možné. Děkuji. Tak děkuji a nyní se ještě rozhodne pan profesor Válková. Prosím, máte slovo. Děkuji. My jsme tu problematiku tedy jednou v tom minulém volebním období probírali. Já kvituji to, že se k tomu vracíme, že očividně některá ta opatření, která je v Poslanecké sněmovně, zatím asi nenalezla úplně ten výsledek, jaký by petenti chtěli. Na druhé straně, protože jsme se tím zabývali, tak si ráda poslechnu odpovědi ministerstev a děkuji za tu otázku, jak to o tom mluvit. Nicméně tenkrát například v té oblasti trestněprávní si myslím, že to máme relativně dokonale pokryto a samozřejmě trestní právo působí i za našimi hranicemi, když se jedná o českého občana, byť pochopitelně s určitými limity. A nemyslím si tedy, že bychom museli přijímat nějakou speciální, minimálně trestní právní úpravu, myslím si, že to je, když bychom měli dovolit ten pouze takhle ošetřené třeba problematiku náhradního mateřství, abychom odkazovali na pozitivní úpravu v oblasti zdravotního práva, to by se nám to dobře potom třeba inkriminalizovalo. To je něco podobného a tam nemáme tu pozitivní úpravu. A pokud jde o tu zahraničně politickou, tak já jsem pochopila jak minulého období, tak z tohoto období a také bych poprosila ještě ministra zahraničních věcí o vyjádření doplňující dotaz. Myslím si, že se dodržuje vesměs ten jeden z těch požadavků, že když to jenom trošku jde, tak se ta problematika lidských práv zmiňuje. Nebo to tomu tak není, já bych dala jasnou odpověď, nebo aspoň odpověď jako svůj dotaz, který by ten předpoklad potvrdil nebo vyvrátil. Děkuji. Děkuji, podívám se ještě, jestli někdo další z poslanců se hlásí. Nikoho nevidím, takže dáme prostor podporovatelům petice. Mám tady nahlášeno už první 3, takže jako první dostává slovo pan Harold King, místopředseda Francie, místopředseda organizace Lékaři proti násilnému odebírání orgánů. Za 15 minut na věci. Prosím.
Please keep your time, 15 minutes. 15, thank you. Yeah, please. Okay. Go on. Okay, thank you very much. I'm very sorry that I don't speak Czech. I would really like to, but it's going to be very difficult. Also, I have a speech and a PowerPoint presentation, sadly in English, so I hope I can give it to you afterwards so that you can study it. So I'll go through the PowerPoint without showing you. I firstly wanted to react to what has been said today. I want to thank the Health Minister. I think it's really good news that, combating the forced organ harvesting and the organ trafficking is important for them. Also, I think speaking about it and warning people and warning professionals is very, very important, because that's the foundation of what we need and what we have needed for 25 years. The Foreign Affairs Minister has talked about the fact that it's not proved. For the moment, China evades all international justice courts. So the Falun Gong practitioners, the Uyghurs, would have taken them to court 20 years ago, but they evaded. So there's no means to condemn China with the thousands and thousands of pages and proofs and witnesses that exist in this world. But China has managed to evade all these legal possibilities. So even though the genocide specialists in the world, they study genocides that have already finished, we are present in a genocide that's happening, that's going on. And we're going to wait until it's finished and say, oh, yes, so many millions of people died. I think this is against the whole point of genocide and the prevention of genocides, is if we have any sort of information on this, the world should recognize it and should react to it. And this is the point I'd like to make. I'm going to go through, so I really thank the ministers for taking this into account. And also Mr. Akumara to have accepted the petition. This is really important. 50,000 people have signed the petition. This means 50,000 Czech people don't want to be, for the Czech nation and the rest of the world, to be involved in forced organ harvesting. And this may also stem from Czech history, where everyone knows that when communism is around, human rights disappears. Individuality disappears as well. And why would we want this to come back? So I think in Dafo we had a petition a few years ago. We had 3 million people sign. And we presented this to the UN, and again, the UN, they're great friends with China, evaded completely the biggest petition ever given to the United Nations. People around the world do not want to be victims or have their family or their doctors or hospitals involved in this crime. This is the real issue here. So I'll move on. Just one little statement from Dafo. And, well, maybe one day we'll get it translated in the Czech. No nation is exempt from the tenets of human rights, and no government stands above the law of human dignity. The Universal Declaration of Human Rights, a cornerstone of global ethics, underscores the inviolability of human life and the security of the individual. These principles are not merely political positions, they are fundamental rights that every citizen in the world inherently deserves. So protecting the Czech public, the Czech medical system, and stopping the persecution on the victims in China and anywhere else is the most important thing. As the Health Minister has already mentioned, and the Foreign Affairs Minister, the whole world is reacting against forced organ harvesting and the persecution of Falun Gong.
Recently in America, they have passed laws, just like Israel and Taiwan, to not only condemn and recognize forced organ harvesting, but also to not pay patients for the long-term treatment. So if it doesn't exist, this persecution and this forced organ harvesting, why are they doing this? Why are they stopping their own people from being treated? It's because they recognize that this is a very serious attack on humanity. The information that I'm talking about today is coming from two reports, the DAFO report from 2023 and an article written in 2018 of the Genocide Studies and Prevention. This is an international journal. And the reason is it describes how the process functions and the intentions behind it, because that's what's important. The big difference between the organ harvesting that the ministers have talked about today is that it has a financial objective. It is human trafficking, taking oversights, taking blood, skin, whatever. It's a mafia organized structure where they do it for money. The difference with forced organ harvesting in China is they do it to exterminate Falun Gong. Jiang Zemin in 1999 wanted to stop all Chinese people to believe in Falun Gong, to believe in truthfulness, compassion, and tolerance. That's his intention. And he used all the power of the government to do that. And he used it against the government even. He tricked not only the government, but the hospitals, the militaries, the justice, to be involved in it. And he had to do that because at the beginning, no one wanted to condemn Falun Gong. Everybody liked Falun Gong. The government even maintained it and supported it and spread it around the world. Yeah? It was them that helped it go around the world. France was the first country to receive the founder of Falun Gong back in 1995 through the Chinese embassies. So Jiang Zemin had to trick everyone and use corruption, use financial incentives, money incentives, power incentives to get people to do the work. Just like Grottenwald, Hussack, Dussek in the normalization, sorry, I pronounce it very badly, in the normalization in the Czechoslovakia, he had to block the political system, block the government, and block the people from their rights to be able to do this. And this is what he did. But he didn't just stop in China. He went around the world. In 1999, he went to all the countries, all the world leaders, and defaming Falun Gong. Who has ever seen this before for any other sort of religious movement? Never. This just goes to show how important it was to him and how much he had to trick people, governments. Because France, for example, he went there and said, okay, I have a suggestion. Human rights we discuss only behind closed doors, and in fact you don't really have to talk about human rights, but I will buy your Airbuses. Yeah, that's how he did it. Again, corruption through the whole world. So this is important to understand. The evidence, to come back to the Minister of Foreign Affairs, the evidence, obviously, if we had a court where China could be condemned, we would bring it to them. And as I said, there's many, many volumes of evidence, but the evidence comes in 5 categories, very simply. The number of transplants in China are just astronomical. Oops. And then this is what the research has been doing for 25 years, going the back way, going through hospital histories, finding the information, because the government, the Chinese government, just like for the COVID, does not play the game. He does not give us any information. He is not transparent. And this already tells us that there's something wrong. Yeah? If they had nothing to hide, they would just tell us.
But they've proved that this mechanism with the COVID as well. When we look at the graphs that the Chinese government provides, they are, well, you can see that they're tricked. Everybody else is like this. We have a lack of organs, and they are like this. They have too much, then they stop, then they start up again. It's got nothing to do with organs. It's got to do with trying to make sure that the people around the world are tricked into believing that everything is right. The number of organ donations at the moment, and this is something I would seriously hope that the Minister of Health and the Minister of Foreign Affairs will take very seriously, because Huang Zhifu, the former Deputy Health Minister, who is now in charge of the organ transplant and organ donations in China, he has said, and it's part of the Chinese government's plan, to propose to the world, through the BRI, the Belt and Road Initiative, organ transplantation exchanges. In other words, he wants to bring, Xi Jinping wants to bring organs into the different countries, those that are BRI agreed, committed, and force, again, the organs onto people, saying, well, oh, you have a lack of organs, you don't have the infrastructures, don't worry, we can provide it. And again, this is just a means of tricking everyone to get involved, because their idea is always silent. They want the Jiang Zemin at the beginning, and I think Xi Jinping sadly is following the same way. They want to buy the world's silence. So if you are caught doing it, then how can you talk about it? You see, this is why I'm so happy the Ministry of Health, the Minister of Health, wants to talk about it and spread it around so that everyone knows about it. And I'll finish, because I don't know whether I'm over time or under time. The most important point that we want to make in DAFO is that all the laws in the world, like Israel, like America, like Canada, whichever, it's very positive, because it means that the forced organ harvesting and the persecution, because they go together, are recognized. But it's never going to stop what's happening in China. This is a very serious point. The only way we can stop the forced organ harvesting and the persecution is to talk about it loudly. All the governments have to talk about it. Everyone here has to know about it. And you may think, well, that's not a law, what's that going to do? But the Chinese government doesn't like when people talk about what they do, because we know what they're doing. And what they wanted to do, is to stop people from hearing about what Falun Gong is. They wanted to stop the truthfulness, compassion, and tolerance going around the world. So let's do that. And the more we do it, the more we speak about them, the more we speak about the victims, the better. The less they will have a reason to keep killing people, because that's what they're doing. And they really want to stop the spiritual side, yeah? Which is something that we all have in us somewhere, somehow, or whatever our belief. And that's what they want to stop. It's not just a story of killing people. It's stopping the spread of this spiritual movement. So the more we talk about it, the less they will have the reason to keep persecuting. And that's what we believe most sincerely. Obviously, if we can take all the witnesses and all the proof and go to an international court, that would be, excellent. But until the day that China is no longer communist and people will be able to freely investigate what actually happened, what's happening, then we'll never find out. But talking about it will be the first and the strongest thing we can do to stop it. Thank you. Thank you very much. Paní O'Reilly z Velké Británie, která přinese osobní zkušenost ve Číně. So Mrs. Yes.
for you? No, this one. Can go. 5 minutes. 10 minutes? 10 minutes, sorry. Okay, thank you. My mother cannot attend this public hearing in person today, so I will read her personal experiences of being persecuted in China for practicing Falun Gong. My name is Hui Li, and my mother's name is Fei Han. Both of us are Falun Gong practitioners. My mother and I started practicing Falun Gong in 1998. At that time, my grandma was suffering from multiple health problems. Others introduced Falun Gong to her. After practicing amazingly, this health problem went away. We witnessed the miraculous power of Falun Gong. Therefore, my mother began to practice as well, and her frozen shoulder, which had pained her for years, were cured. Both her body and mind were healed. At that time, many people practiced Falun Gong in China, and we genuinely enjoyed following the principles of truthfulness, compassion, tolerance. We always joined the morning exercise at a local practice site. Those were unforgettable and joyful times. Just 1 year later, on 20th July 1999, the Chinese Communist Party began the total suppression of Falun Gong. My mother decided to use her personal experiences to let people know that Falun Gong is good. In April and May 2000, she went to Tiananmen Square twice to tell people the truth about Falun Gong. She held up a banner that said, "Falun Dafa is good." She was arrested by police and detained in a local detention center for almost 2 months. When she practiced the meditation exercise in there, the guards told other inmates to beat her. One prisoner hit her face with a slipper, causing it to swell and crumble immediately, while those who beat her were laughing. Many Falun Gong practitioners in the detention center started hunger strikes in protest for being imprisoned for their faith. A fellow practitioner named Yu Meilan in the cell next to her was persecuted to death from force feeding. My mother went on a hunger strike for 6 days and then was released. In 2008, in the run-up to the Beijing Olympic Games, the Chinese police broke into our home at night and searched the house. My mother was abducted and detained along with other Beijing practitioners at Chaoyang Detention Center. After 1 month's detention, she was informed by police that she would be sent to Beijing women labor camp in Daxing district and imprisoned for 2 years. They asked her to sign the acknowledgement of this unlawful sentence, but she refused. While in the labor camp, she suffered severe mental persecution, such as forced brainwashing and solitary confinement. She was not allowed to use the toilet and was verbally abused. Also, she was forced to watch videos defaming Falun Gong and only allowed to use icy tap water in the winter. The long-term high-intensity mental pressure caused abnormal physical conditions as well. They forcibly drew her blood at least twice during her incarceration. They also forcibly x-rayed her chest. After almost 2 years in the labor camp, she was released in May 2010. In summer 2012, local police started to harass her because of the oncoming 18th National People's Congress. She was very frightened, so left her house and wandered homelessly. Local police and authorities continued to come to our house. They threatened my dad that they would list her as a wanted person if they couldn't see her in person. She didn't go back home until the local police stopped coming to our house. In December 2019, my mom was tracked by police when she distributed Falun Gong leaflet and was abducted by local police and detained in the Chaoyang Detention Center. They forcibly collected her blood, did the chest x-ray, and interrogated her. My dad was not allowed to visit her. I lived in the UK at that time, and I asked many UK Falun Gong practitioners for help. Everyone makes efforts to rescue her during her detention.
I exposed what happened and got support from my MP in Peterborough in the UK, and Amnesty International get involved. With the support from these compassionate people, the Chinese police who abducted her felt pressure from overseas. She was released after being detained for 24 days. In the following years, however, the local police and community authorities did not stop harassing and persecuting her. They restricted her personal liberty and stopped her from going outside on sensitive days. She was followed and monitored. In April 2022, she was abducted again by the local 610 office and local police. They rushed into our house without permission, searched the house, handcuffed her at the back, and drove her to the Beijing Emergency Center. There were 3 police in the car, a bold plainclothes policeman driving, and 2 auxiliary police. In the registration area in Beijing Emergency Center, they asked for my mother's ID card number, which she didn't provide, but they found it themselves through the interconnected information system in China. They demanded 600 yuan, nearly equal to 65 pounds, from her for examination fee. She refused. After talking to the police chief, then he told my mom that she didn't need to pay and just needed to cooperate by signing a document. My mom refused to sign, knowing it was a trick from Chinese government. Later, the police wanted to conduct a nucleic acid test on her. She resisted. The bold plainclothes policeman went out and called the police chief again. Then he returned, saying he had approved to proceed forcefully. The 2 auxiliary police restrained my mother, and a female doctor swabbed my mother's nose. After that, they attempted to draw my mother's blood by force. But she struggled because she knew that the CCP has been using Falun Gong practitioner as an organ donor pool. My mother didn't want her blood information to be collected by them. The bold plainclothes policeman put the arm around her neck and strangled her, causing her to almost suffocate. She struggled to breathe and shouted, even though no voice can come out from her mouth, until he finally released my mom. They hold her down while the female doctor drew the blood from behind. Afterward, she was taken to another room for a CT scan, which was located in a separate building. Auxiliary police removed her handcuff to enable her to lie down for the scan. The bold plainclothes policeman ran out of the room first, as she was so worried about the radiation, while the auxiliary police left as well after taking off her handcuffs. There was no one else in the room except her. The machine slowly scanned from head to toe while she lay down on the bed, focusing on the chest and abdomen for longer periods. There was a machine voice instructing her to breathe. It requires to redo the scan if she didn't follow the instruction. After the CT scan, they took her for beam-mode ultrasound in a tall building in the courtyard. During the beam-mode ultrasound, a female doctor applied something on her belly and then used a device to scan the lower abdomen. The board police wanted to stay, watch, and record the process. My mother protested and demanded that they leave loudly, which startled the plainclothes policeman, causing him to leave along with the auxiliary police. But the camera remained in the room. After the ultrasound, they drove her back to the Pingfang Township police station in the Chaoyang district in Beijing. UK Falun Gong practitioner reacted quickly after learning what happened to her, helped to rescue her and expose it into the media. Then she was released within 2 days. In 2003, my mother was able to get to the UK. After being persecuted for so many years, we truly appreciate how precious freedom is. We hope that international community can raise awareness of the plight of Falun Gong in China and call for an end to this persecution. Thank you. Thank you very much.
A nyní jako třetí vystoupí z těch přihlášených paní Levin Dink. A z Německa a anglicky a 5 minut. Thank you so much, Mr. Chairman, distinguished members and honorable ministers. Firstly, on behalf of my parents, I want to express my deepest appreciation for the incredibly touching and remarkable efforts of the international society in the last year to free my parents from the ongoing persecution following in China. In particularly, on January 18, 2024, the European Parliament passed one resolution. My father, Mr. Ding Yuande, is also included in this resolution. And my father is now being detained in the Shandong province prison since March 20th, 2024. The EU resolution demands the unconditional and immediate release of my father and calls on the member states to take sanction measures against all the perpetrators who have been involved in the persecution following on. So in the early morning on May 12th, my parents were arrested while they were working in the tea field. A dozen of Chinese policemen came. They are dressing themselves like civil people. In the first 12 days, nobody knows where were my parents and what happened to my parents. And on December 15th, 2023, my father was sentenced to 3 years in prison and given a fine of around 2,000 euro. And there is no legal basis for the persecution, and the Chinese government knows very clearly. I'm coming here not only because of my parents, but also because more than 20 Falun Gong practitioners in my hometown city who have been together arrested with my parents around May 13th, 2023. More than 20 Falun Gong practitioners, including my father, have been sentenced to different prison terms with different kinds of fines. And so in the last year, I was traveling in different European countries and to get support. And I'm very encouraged by the kind-hearted European citizens and the petition who have been signed by the Czech people have been shown that the European citizens, they know that what's happening in China, what's happening to my parents, Falun Gong practitioners like my parents. So it's not the first time for my family to be persecuted. My mother was firstly being persecuted because she was holding a banner. It means 法轮大法好 on the Tiananmen Square in 2000. So my parents have to flee and live 1 year, let me alone, because if they be arrested again, I will not allowed to visit school. So as I was in the middle school, the school students will be forced to sign their names on the banner to slander Falun Gong. So my suggestions, or I will be very much appreciate if you can take the following actions to stop the ongoing persecution Falun Gong in China. First one, condemn the CCP's state-sanctioned crime against humanity by passing the resolution on the persecution Falun Gong. Demand CCP immediately and occasionally to release my father, Mr. Ding Yuande. Number three, request the representative, the embassy of the Czech Republic in China to visit my father in Shandong province prison. I'm really worrying about him because the party secretary who was responsible for the arrest was not only the party secretary of the city of my hometown, but also the party secretary of the military district in my city. So because of the military connection, my father is still be very big life danger in the forced organ harvesting. The last one call on the Czech Republic to unite
the member states of the European Union to sanction all perpetrators and entities who have been involved in persecution Falun Gong in China and abroad. And the Chinese embassy in Germany silenced me as well. After I met a couple of members here last summer, they have posted the pictures of our meetings on social media. Then I have been secretly monitored by one Chinese guy in Berlin. I'm living in Berlin. So the last important thing is we agreed that we will take more attention to the transnational repression of the Chinese government here in Prague and European countries to protect Falun Gong practitioners, Uyghurs, Tibetans who are living here. Because everyone here deserves the freedom, and it's granting humanity, so it's important for us, everyone. Because if the next generations, they will ask us what we have done to stop this crime against humanity. So we protect ourselves, protect your human values. Thank you so much, Mr. Chairman. Thank you. Takže a nyní tedy máme nějakých 5 minut na diskuzi, takže jestli se hlásí teda takovou... Prosím. Tak děkuji za příspěvky do diskuze a... No, ještě diskuze pokračuje. Pokračuje a já bych poprosil, zopakuju jenom tu krátkou otázku zástupce všech 3 ministerstev, aby stručně a jasně odpověděli, jestli případné přijetí zákona, který de facto zakáže transplantační turistiku do Číny českým občanům, je z hlediska našeho ústavního pořádku a právního řádu možné nebo ne, tak jestli by za každé ze ministerstev byla dána stručná odpověď. Tak, já jsem doznamenal dotazy, jak tady od zpravodaje pana poslance Opamily, tak od paní profesorky Válkové, takže kdo se toho hodí, zástupce ministerstva zdravotnictví. Ano, tak prosím, máme slovo. Vážený pane poslanče, já chci říct asi 3 věci. Ta první stručná odpověď, myslíme si, že nejde takto specificky stanovit skutkovou podstatu transplantačního turismu od Číny. Určitě je možné se inspirovat v těch státech, kde podobnou regulaci přijali, že do trestního zákoníku nějakým způsobem zakotvili tu skutkovou podstatu účastní na transplantaci s orgány, u kterých není zřejmý ten původ, respektive existuje riziko, že pochází z nějakého neetického, případně přímo z kriminální činnosti. Tam si myslím, že inspirace vhodná je. Nicméně samozřejmě není na nás posoudit, do jaké míry je toto legislativně právně přijatelné, protože tak poprosím kolegy ze spravedlnosti. Dovolím se zmínit druhou věc, a to, že my jsme aktuálně v očekávání implementace evropského nařízení SOHO, Substance Sovereign Origins, který by právě měl mimo jiné ještě na svojí evropské půdě zpřísněji regulovat právě i výměnu a vůbec proces s nakládání těmi prvky, které pochází z lidského těla. A to by taky zároveň pomohlo. A třetí věc, já se tady chci přihlásit k tomu, co říkali předřečníci a zahraniční hosté. Kromě toho, že samozřejmě máme nějakou možnost normotvorby, je na nás, na naší vládě jasně pojmenovávat, co je a není přijatelné chování, pochopitelně z jakýchkoliv motivů, komerčních nebo jiných pohledech, účast na takovéto turismu transplantačním je typicky nepřijatelné, každý by na to měl upozorněn a jako česká vláda si myslím tomu hlásím jasně. Děkuji. Děkuji, se tam tedy vyzval tady po pan ministr spravedlnosti, pan ředitel, se snad, jestli se k tomu tedy vyjádříte, a byl vyzval také pan náměstek za ministr zahraničí, tak jak je to v pořadí. Co se týká ministerstva spravedlnosti, tak určitě asi nelze dle mého názoru někomu zakázat někam věc, to by skutečně bylo v rozporu s ústavním pořádkem, ale určitě lze požadovat o nějaké regulaci týkající se právě přijetí nějakého nelegálně opatřeného orgánu,
Jak už tady bylo vlastně řečeno, a zmínila to i paní profesorka Válková, tak ono dnes to trestní právo, vzhledem k tomu, že k té přípravě takové transplantační politiky dneska, pokud by k tomu docházelo například v České republice, tak lidi si to musí připravovat už dopředu, tam asi jako nejenom na slepo, a tam se to předomluví, musí to nějakým způsobem předomluvit, tak na ně se vlastně vztahuje ta trestně právní úprava již dnes, to znamená, kdyby bylo něco jako nekalého, nelegálního, tak již dnes podle mého názoru mohli být postiženi, a to ať už jestli to vlastně opatřili sami. U těch trestných činů je trestná už příprava dokonce, takže i kdyby to vlastně bylo neúspěšné teoreticky, tak dneska by ty lidi bylo možné vlastně také postihnout. Takže z hlediska toho samotného opatření těch orgánů, tak si myslím, že je to již ošetřené, ale pokud byste tam našli ještě nějaký prostor pro zložení, tak byste určitě připraveni o tom dále diskutovat. Tak děkuji. Má nyní tady pan ministr zahraničí, prosím. Já děkuji za slovo k otázce tedy implementace trestního práva, přijímání orgánů v jazykové zemi nebo cestování, tak tady za nás, myslím, uvěděl Ministerstvo spravedlnosti velice detailně. Ministerstvo zahraničních věcí hledí spíš navenek než dovnitř. Já jsem v tom úvodním projevu kvůli úspoře času nejmenoval všechny těch místa příležitosti, kde Česko zmiňuje nebo se zasazuje za mechanismy podpory lidských práv, případně upozorňuje na potřebu dodržování lidských práv v Čínské republice. Nezmínil jsem, co vše říkáme na valném shromáždění OSN, jak jsme aktivní v oblasti takzvaného univerzálního periodického přezkumu lidských práv OSN, které dochází jednou za několik let. Právě že Čína byla přezkoumána v lednu tohoto roku a také to naši zástupci hovořili. Prostě tématu lidských práv a jejich obrany se v jednáních s čínskou stranou naši zástupci dotýkají s ohledem na šíři kontext a předmět těchto jednání a i tím dále kontinuálně naplňujeme usnesení Senátu z roku 2019, které reagovalo na petici za ukončení pronásledování praktikujících Falun Gongu páchaného čínským režimem. Jak jsem zmínil několikrát prostřednictvím tedy výstupů o projevu a apelu na mezinárodních fórech, tak činíme opakovaně kontinuálně. To bylo na otázku paní poslankyně Válkové. Tak děkuji. Čas vypršel, ale ještě se tady hlásí pan Kanínek, ale já jsme řekli, že to budeme končit, tak jestli to máte velice krátký, jenom. Velice krátké, já se chci pouze zeptat, že pokud je mi známo, existuje zákonná povinnost pro pacienta ani pro doktora hlásit, kde si nechal orgán transplantovat, někam vyjede, protože tato povinnost neexistuje, pokud je mi známo, možná se mýlím, tak on není, musím to nikde zaznamenat, ani se to nikde nezbírá oficiálně, tyhle informace, a tak nemohou být potom předmětem nějakého trestního oznámení nebo podezření, že tedy ten člověk něco udělal, není nikým nucen, aby to dokazoval, kde, z koho a jak, když přijede za doktorem a řekne, někde jsem byl, vymyslí si, byl jsem ve Vietnamu, ale byl v Číně, ten doktor to nemusí zkoumat, nemusí to nějak dokazovat, neexistuje žádný důkaz o výrobní, takže možná není cesta k tomu udělat zákonnou úpravu, která by uložila povinnost pacientovi tyhle informace předat. To je vše. Tak, byl to nějaký dotaz? Tak prosím, tak ještě dáme prostor panu ministrovi.
Tak velmi stručně děkuji za dotaz, děkuji za zamyšlení. Ten princip, jaký u nás existuje, je takový, že za prvé existuje oznamovací povinnost v první řadě, takže jakékoliv podezření na trestnou činnost nebo její důsledky je zapíšena oznamovací povinností. A ačkoliv možná nejsou přesně taxativně vyjmenovány ty povinnosti oznamovací, to, co je zapíšeno do povinnosti, je vůbec sledování těch orgánů a taky sledování čekatelů. Takže každá vlastně tkáň, každá ten prvek musí být označen takzvaným CEC kódem na celém kontinentě a studují se tyto. Pochopitelně není možné asi sledovat to globálně z současných podmínek, ale minimálně na kontinentě je to poměrně klárně sledováno. Ale nechci zabírat do detailů, protože už to radši do čísla. Tak děkuji, tak já bych tímto ukončil rozpravu, jestli taky kolegové poslanci souhlasí. Tak ukončím rozpravu a věřím zpravodaji k načtení usnesení číslo 177, prosím. Je to návrh usnesení petičního výboru z 35. schůze dne 23. dubna 2024 k veřejnému slyšení petice číslo 47/P/2023 za ukončení pronásledování praktikujících Falun Gongu páchaného čínským režimem. Petiční výbor po vyslechnutí zástupce petentů, po vyjádření zástupce Ministerstva zdravotnictví České republiky, Ministerstva zahraničních věcí České republiky a Ministerstva spravedlnosti České republiky, zpravodajské zprávě poslance Hayata Okamury a po rozpravě. Za prvé, projednal petici číslo 47/P/2024 za ukončení pronásledování praktikujících Falun Gongu páchaného čínským režimem s 51 214 podpisy. Za druhé, vzal na vědomí argumenty, které tvoří obsah petice. A tady bych si dovolil ještě sám navrhnout třetí bod. Vyzývá ústavní činitele a státní orgány České republiky k trvalému zájmu a citlivosti vůči osudu utiskovaných stoupenců Falun Gongu v současné Číně a k hledání cest k jejich podpoře. A jestli by to bylo možné, tak bych navrhl pak hlasování. Tak, děkuji panu zpravodaji, otevírám rozpravu. Takže se táží poslanců, paní poslankyně a poslanců, zda někdo má nějaký návrh. Včetně návrhu hlasovat odděleně nebo nějaký návrh usnesení. Tak, paní poslankyně Malková, prosím. Děkuji, pane předsedo. Tak rozhodně ještě jednou bychom chtěli přečíst pomalu ten bod 3. A určitě bychom asi měli v zájmu toho, aby něco trošku hlasovat jednotlivé body odděleně. Tak určitě reflektuje návrh se dvojitý na oddělené hlasování po bodech a teďka prosím vás zpravodaje ještě jednou přečetl tu projektu. Za třetí, vyzývá ústavní činitele a státní orgány České republiky k trvalému zájmu a citlivosti vůči osudu utiskovaných stoupenců Falun Gongu v současné Číně a k hledání cest k jejich podpoře. Tak, to je tedy Římská 3, tak stále otevřená rozprava. Do rozpravy se nikdo nehlásí. Tak, prosím, paní poslankyně Váchová. Je tam třeba říkat výslovně ústavní činitel. Můžete ještě to přečíst bez označení, tam je to asi Dobře, to rozumím tak. Tak, protože to tohle zprávy za prvé určitě je rozprava, za druhé, jestli byla to přečíst bez toho ústavní činitele, jak je to znělo. To není propracované, totiž to já nemám nic proti usnesení, připadat i takhle, je to hrozně zásadní dokument, nebo vlastně, myslím si, že je rozhodně významný, že má tam za mě jako tady poslanci, kteří mají mandát českých občanů a jako na poslední chvíli, a to nejsem připravená, že by to bylo. Takže proto potřebuji to ještě pečlivě jednoduše přečíst a je to teda narychlo. Okamžitě nechám slovo, ale můžeme ještě pak místo předsedy Nováku, protože prosím.
Děkuji za slovo, pane předsedo. Já bych dovolila si poprosit, jistě to bude velmi kratičká pauza, jestli bychom se nemohli sejít tady v salonku a upravit případně nějaké slovo. Tak, paní předsedky, tu váš návrh, úplně se to na těch tak cítil, protože to, co říkala paní profesorka, myslím, že si tam nějaký formulace, který potřebuje se krátce poradit, takže pojďme vedle, na těch máme 5 minut, klidně. No, nikomu. Yes, now, I'm sure it would be nice if they'd open to us. Yeah.
No, tak se stalo, ale... Maybe he just wants to scratch him. This is the last year. Many And the next thing is came to me because I'm a with a very children and then they are calling pictures of everything. And then they go over here. And also in Austria and Korea, increases war, because Greece is more amongst your society. There's busy on Greece. So the baby register. There's the site, both sides. These guys they didn't have
Tak, skončila pauza, zaznamenal jsem návrh ještě, protože tady vznikla dohoda skrz politické spektrum, že bychom hlasovali všechno v jednom balíku dohromady. Tak myslím, že přečti jenom ten bod číslo 3, protože ničku dvojku, toho jsme slyšeli, tak prosím, pane zpravodaj. Takže čtu bod 3 návrhu usnesení petiční výbor, který doporučuje státním orgánům České republiky věnovat trvalou pozornost osudu utiskovaných stoupenců Falun Gongu v současné Číně. Tak, můžeme hlasovat, takže budeme hlasovat všechno jedním hlasováním, ukončit rozpravu a dávám hlasovat tedy pro. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Nikoho nevidí, takže 14 poslanců pro, 12 poslanců pro a já konstatuji, že usnesení bylo přijato. Děkuji tedy šepete, to dám super ten děkuji, že jste přišli, doufám, že jste si užili čas poslanecké sněmovně, thank you for coming. Hope that you enjoyed the time in the Czech Parliament and looking forward to meet you again, maybe some time in the future. So thank you. Tak, jo, děkuji. Yeah.